asi nějaký symbol. Šmáranice asi. Je krámek, obchudek s kouzelnickými a čarodějnickými potřebami. Čarodějnictví. Tady. Čarodějnictví. Dobrý den, mohu vám něčím posloužit? Rád bych jsem zakoupil. Čoková tyčinka, Xiao Noodle, šamský steak. Šamý steak. Jídlo pro chlopie, Niamská omeleta. Plechovka Quanta Cola. Kipurit Kramen. Kopi, sandwich. Sandwich z kopie. Druh salát. Plechovka klop z piva. Tak nic. Mějte hezký den. Really very beautiful, her clothes and dress tell us a lot about her social class. Ona je skutečně velmi krásná, její oblečení nám říká hodně o její sociální třídě, o její společenské třídě. Její oblečení na šaty říkají nám hodně o její společenské třídě. Společenským postavení, společenské třídě, sociální třídě.
nic. Občas na vkoukec mám důležitě švěci na dělání a práci. Supertržnice. Market je trh, tržnice. Obchod se zbraňuje na konci. Мы едем так.